Nyní tady máme komentář ke skenu, který se jmenuje Lepší slovo systémy než systém. Na internetových stránkách v té nové verzi, kterou připravujete a u níž my se věnujeme úpravám z pohledu SEO, uživatelů, navigace, struktury a kostry té webu, toho webu, aby to v rámci SEO optimalizačních prací bylo co nejlépe dohledatelné na internetu, tak máte tam menu, které se jmenuje solární kolektory. A pod tím, když je vlastně rozklikneme, tak jsou tam slova pojmenované, nebo ty podsložky těch solárních panelů, co prodáváte, tak to pojmenováváte solární systémy. Solární systémy Sol, solární systém, Sol 1, Sol 2, solární systém Sol Max, solární systém Sol 3. Tady jsme jenom chtěli ukázat a vysvětlit na jeden poměrně významný a znatelný rozdíl, když vlastně budeme pojmenovávat potom jakoby ty produkty té solární techniky, kterou máte, tak teď v současné době tam máte solární systém a k tomu nějaký přídomek Sol 2, Sol Max a podobně. Jedna z věcí, kterou vlastně my jsme museli vypátrat, věnovat tomu čas a budeme to vlastně v rámci naší práce dělat, je, že nebudeme používat výrazivo, které tam máte vy, to znamená solární systém, ale budeme tam dávat solární systémy. Proč? Z jednoho prostého důvodu, že slovo solární systém ve statistikách na internetu se hledá poměrně málo. Oproti tomu slovní klíčové spojení solární systémy, ano, přidáme tam jenom jedno písmenko tvrdé i, takže zdá se to, že je to málo, že je to nepatrná změna, tak je to velmi významná změna, protože slovní spojení solární systémy na rozdíl od slova solární systém se už ve statistikách vyhledávání vyhledává poměrně hodně, má nějakou četnost, historii i větší váhu pro SEO optimalizaci. Takže tohle je vlastně komentář k ukázce z jedné SEO optimalizační techniky práce, kterou vlastně na vašem webu teďka děláme. A zároveň i to slovo solární systémy potom vždycky do každého produktu z té solární techniky začleníme i do textu, aby ten text obsahoval aspoň dvakrát, třikrát tohleto klíčové slovní spojení solární systémy. Je to tedy jakoby velmi důležitý. V podstatě my si takhle hrajeme, vyhledáváme, hledáme, co se opravdu na internetu hledá, co lidé řeší a děláme to vlastně všechno proto, aby stránky byly naplněny těmi klíčovými slovními spojeními, které prostě budou mít efekt, význam a vliv na to, abyste se potom ve výsledcích, ještě mimo placenou PPC reklamu, to znamená ve výsledcích přirozeného vyhledávání, to znamená SEO, lépe a dobře zobrazovali. Komentář ke skenu solární systém nebo systémy. Tady vlastně jenom v tomhletom komentáři doplňuji předešlý komentář toho obrázku lepší slovo systémy než systém, kdy vlastně tady v tomhletom obrázku, který přísluší k tomuto komentáři, potom můžete vizuálně prohlédnout, tak je to vlastně ukázka z nástroje návrhu klíčových slov na S-kliku v PPC systémech, kdy jsme vlastně zadali do statistických, pro zobrazení statistických údajů slovo solární systémy. Slovo solární systémy je průměrně v S-kliku v České republice na seznamu vyhledáváno cirka 1472 výskytů. Oproti tomu slovo solární systém jenom 472 výskytů. To je tedy vysvětlení a zdůvodnění, proč budeme vlastně jak názvy menu,
tak potom texty v té kapitole na vašem novém webu solárních systémů optimalizovat na klíčové slovní spojení solární systémy, nikoli solární systém. Tady je komentář ke skenu, k obrázku TČ, vzduch, voda, neoptimalizované texty. Tady se vlastně jedná o to, že vám v téhleté ukázce toho obrázku, který si k tomuhle komentáři prohlédněte a vizuálně nějak nastudujte, jde o to, že vlastně na těch nových stránkách Solar Solution /test máme vlastně pod tím menu, který se teď jmenuje tepelná technika, pak to budou tepelná čerpadla, tak tam vlastně máte jednu z podkategorií, která se má jmenovat tepelná čerpadla vzduch, voda. A tak jsme se proklikli do té podkategorie, která se u vás samozřejmě ještě v té verzi /test jmenuje jinak. A my jsme si zase opět ve statistických programech na internetu zjistili, že tepelná čerpadla v systému vzduch-voda, tak je lidé v 95% vyhledávají v klíčovém slovním spojení, které zní tepelná čerpadla nebo tepelné čerpadlo vzduch-voda. To vzduch-voda jsou dvě samostatná slova, nejsou odděleny lomítkem nebo podobně, pouze je prostě mezi nimi mezera. To znamená, nejčastěji hledané klíčové slovní spojení je tepelné čerpadlo vzduch, voda. Když jsme se podle toho obrázku, pokud se do něho podíváte nebo se díváte, klikli na současnou strukturu Solar Solution /test do té konkrétní stránky tepelných čerpadel vzduch, voda a zadali jsme si, vidíte to vpravo nahoře zakroužkováno, výskyt klíčového slovního spojení tepelné čerpadlo vzduch, voda, tak nám tam vlastně ukazuje, že v tomto podání tam máme 0 výsledků. A to je samozřejmě špatně z hlediska SEO, z hlediska uživatelů, z hlediska navigace webu, i z hlediska procházení robotů vyhledávačů. Proč? Protože lidé prostě hledají v této oblasti klíčové slovní spojení tepelná čerpadla nebo tepelné čerpadlo vzduch, mezera, voda. Nehledají s lomítkem, nehledají s pomlčkou a podobně. A tohle vlastně, tento komentář vám chce, pánové, ukázat současný neoptimalizovaný stav názvu menu, textu, titulku, nadpisu a podobně. My tady vlastně třeba jeden z titulků nadepíšeme tepelná čerpadla vzduch, voda, označíme ho, aby měl formát H1, což je opět pro roboty důležité. Bude se i to podmenu tak jmenovat. Tohle klíčové slovní spojení tepelná čerpadla vzduch, voda, tepelné čerpadlo vzduch, voda a různá spojení s jinými dalšími přívlastky, které se hledají, budeme zadávat do textů, budeme popisovat ty obrázky, které tam máte, protože i ty jsou nepopsané, neotitulkované a to je velmi důležité pro roboty, co se týká SEO optimalizačních prací. Například tepelné čerpadla aero nebo tepelné čerpadlo sol aero. Rozumím tomu, je to váš oborový název, je to název prostě nějakého konkrétního produktu, ale pokud by trh znal tepelné čerpadlo sol _aero, a zadáme ho do vyhledávače, tak se objevíte i hned na prvním místě, teď v současné době. Ale to je pouze prostě produkt firmy Solar Solution a nikoli produkt, který lidé znají nebo který by byl vyhledáván. Produkt, který lidé znají a který je vyhledáván, konkrétně teď, o čem mluvíme, je tepelné čerpadlo vzduch, voda. A ještě velmi důležité, omlouvám se, že to vysvětluji takto polopaticky,
nikoli tepelné čerpadlo vzduch lomeno voda, ale vzduch voda. Takže tohle to je ukázka, komentář a náhled k tomu vlastně, co budeme dělat tady u tohoto obrázku TČ, vzduch, voda, neoptimalizované texty, na čem vlastně pracujeme, co nás čeká a co ve finální fázi a ve výsledku tím vlastně nakrmíme roboty vyhledávačů, pomůžeme i uživatelům v navigaci na vašem webu, zaindexujeme tyhle stránky a budeme pomalu moc postupně přeskakovat konkurenci i v těch výsledcích přirozeného vyhledávání mimo placenou PPC. Komentář k obrázku ke skenu s názvem Tepelná technika se nehledá. V návrhu klíčových slov na S-kliku jsme si vyhledali hledanost slova tepelná technika, jak máte stejně na webu pojmenované jedno z těch hlavních menu tepelné techniky, pod čím potom máte ty čerpadla. K té tepelné technice, k tomuto slovu, klíčovému slovnímu spojení, které se hledá nebo nehledá, tak tepelná technika sama o sobě má hledanost průměrně nějakých 193 výskytů a v podstatě všechno ostatní, co se toho týká, tak jsou to tepelná technika Trutnov, Herman tepelná technika, nějaká firma s tepelnou technikou, software pro tepelnou techniku a podobně. Takže zcela určitě tohleto klíčové slovní spojení tepelná technika nedoporučujeme mít a používat ho a přejmenujeme to na tepelná čerpadla, viz komentář další skeny. Podívejte se a prostudujte tedy ještě jednou ten sken, obrázek s názvem Tepelná technika se nehledá. Komentář k obrázku Tepelná technika ve vyhledávání. Když si zadáte do vyhledávače nejlépe Google, ale i Seznam, klíčové slovní spojení tepelná technika, tak se nám tam ukáží dvě důležité věci. Za prvé PPC reklamy, inzeráty, tak na to skoro nikdo vlastně neinzeruje a inzeráty PPC se tam objevují zcela výjimečně. Druhá věc, když se podíváme po zadání klíčového slova tepelná technika do Google, tak výsledky přirozeného vyhledávání, tak jsou tam nějaká firma Atoma, potom tepelná technika Fyzika, Buderus, nějaká společnost pro zkoumání tepelné techniky, potom firma, která se zabývá projekcí a montáží, potom katedra tepelné techniky Vysoké školy Báňské Ostrava a podobně. Nicméně Solar Solution chceme, aby se zobrazoval na tepelná čerpadla a solární systémy a tak, jak máte to menu pojmenované jako tepelná technika, tak v podstatě výsledky a odkazy ve vyhledávačích na klíčové slovní spojení tepelná technika vůbec neodkazují na tepelná čerpadla. Ve výsledcích se spojení tepelná technika a tepelná čerpadla vyskytují zcela výjimečně a velmi málo. Tímto obrázkem, tímto skenem s názvem tepelná technika ve vyhledávání vám vlastně chceme ukázat, vysvětlit a poukázat na to, proč vlastně budeme v těch nových stránkách Solar Solutionu, které jsou zatím teďka pod lomítkem test, přejmenovat to menu tepelná technika na menu tepelná čerpadla. Tak, teďka je komentář k obrázku, který se jmenuje Tvorba optimalizovaného textu. Jedna z věcí, kterou jsme nějakým způsobem zaznamenali na vašich stránkách Solar Solution, tedy aspoň v té nově připravované verzi, je, že tam máte graficky neboli infografikou dobře zpracované takové ikony, které
u různých produktů, těch tepelných čerpadel nebo solární, nebo tedy víceméně vlastně u solární techniky, ukazují formou infografiky, ikon, jaký typ solárních panelů, solárních kolektorů je výkonově určen pro rodinný dům s počtem osob 2 osoby, 3 nebo 5 osob, které budou spotřebovávat vodu a energii. A tahle ta infografika, která tam je velmi dobrá, zajímavá, je to v podstatě velmi dobrá věc, co se týká navigace pro uživatele přijdoucí na vaši stránky. Nicméně i takovouhle důležitou infografiku je potřeba podpořit i tím, že podobné sdělení zapracujeme i textově do příslušné landing page, to znamená cílové stránky toho konkrétního výrobku, produktu nebo kategorie. Tím pádem jsme si to například vyzkoušeli ve vyhledávači opět na Google, kdy jsme zadali vyhledávané klíčové slovní spojení solární ohřev vody pro rodinný dům s 5člennou rodinou. Toto můžete samozřejmě sledovat v přiloženém obrázku u tohoto komentáře v rámci této videoprezentace a tam vlastně vidíme, že když jsme pak dali, aby se nám zobrazily výsledky na ten vyhledávací dotaz solární ohřev vody pro dům s 5člennou rodinou, tak je tam strašně zajímavá věc. Vpravo, nahoře i dole vidíme plno PPC reklam. Je tam i naše PPC reklama a spousta jiné konkurence. Bývají to poměrně drahá klíčová slova, platíme za prokliky návštěvníků a podobně. Nicméně, když se podíváme na tom skenu, v tom obrázku, do výsledku přirozeného vyhledávání, tak tam vidíme, že v podstatě 99% zveřejněných výsledků od Google, podobně je tomu i na Seznamu, tak na klíčové slovní spojení solární ohřev vody pro dům s 5člennou rodinou, tak se tam vyskytují v podstatě jenom články z obecných nebo specializovaných internetových magazínů, for a diskuzí. Například Bydlení i dnes, Nalezeno.cz, cenový přehled, kolik stojí solární systém pro 5člennou rodinu. Potom tam máme známý portál TZB Info, je elektrické vytápění domů drahé. Dále tam máme článek z magazínu Ekobydlení. Je tam potom článek z magazínu Home Bydlení, kdy řeší, jestli 5členná rodina může mít ten či onen systém pro úsporu energií na ohřívání vody a tak dále. Dále tam jsou články z portálu Ekovat, české stavby, obrázky jsou tam ukázány a podobné výsledky, ale není tam žádný odkaz na firmu, na konkurenci, na nějakou firmu, která dodává solární techniku, tepelná čerpadla a podobně, jako je Solar Solution, která by mohla být tady právě v těch výsledcích přirozeného vyhledávání. To znamená, že v rámci těch seoptimalizačních prací, které provádíme, tak budeme provádět analýzu, zdali vyhledávací dotaz solární ohřev vody pro dům s 5člennou rodinou nebo s 3člennou rodinou bude konverzní, bude vyhledávaný, bude navštěvovaný. To budeme samozřejmě sondovat v Google Analytics a jiných dostupných zdrojích a nástrojích. A pokud ano, tak tyhle ty texty, které budou samozřejmě daleko obsažnější, ale budou obsahovat tento zadaný vyhledávací dotaz, tak tyhle ty texty zapracujeme do popisných textů vaší produktové řady nebo
do nějakých jiných podmeny, kde něco na stránkách píšeme o vašich solárních systémech, které nabízíme, a výsledek by měl být, že se potom zařadíme díky optimalizaci do výsledků v přirozeném vyhledávání na výše zadaný vyhledávací dotaz a budeme například zatím v současné době, kdyby se to podařilo, tak bychom byli jako jedinou firmou, která by se dostala do těchto výsledků mezi články z různých internetových magazínů. Komentář k obrázku, který se jmenuje Úpravy textů a prvků na stránkách. Tady jenom chceme vám jako klientovi představit, že byť nemůžeme dělat úplně všechny práce, protože nejsme programátoři a netvoříme webové stránky, ale z drtivé většiny je pouze upravujeme a pro tvorbu samozřejmě spolupracujeme s partnery, které pro tuto činnost dlouhodobě máme, tak i přesto budeme vám navrhovat, abyste buď to nechali změnit, dopracovat, přepracovat dodavatelem stránek, nebo přímo vy sami, pokud je děláte, některé prvky na stránkách, aby byly pro uživatele webu přínosné, kvalitní, efektivní a aby to celkově zpříjemnilo navigaci uživatelů na vašich stránkách. Když se podíváme tady do toho obrázku s názvem Úpravy prvků na stránkách, tady vidíme v levé straně dva moduly. Jeden je modrý, který se jmenuje Zákaznická linka. Dole v kroužku jsme ukázali větu jsme tu pro vás, 3 tečky a tak dál. To je věta, která je úplně zbytečná. V podstatě ztrácíme vteřiny uživatelů našich stránek tímto textem, zbytečně nutíme k něčemu, aby to četli, je to zbytečný text navíc. Takže ten text samozřejmě odstraníme. Zcela určitě tam stačí zákaznická linka nebo informační linka a uvedené telefonní číslo a bude to zcela dostačující a mnohem jednodušší, než ještě přidávat texty, které byť jsou jasné a logické, tak jsou zbytečné. Pak máme nad tím máme zelený panel, který se jmenuje Nejčastější dotazy a dole pod tím je text. Opět budeme muset zoptimalizovat ten prvek. Za prvé bychom navrhovali, aby jeden třeba z těchto panelů nebo oba dva mohly být postaveny formou plovoucích bannerů. To znamená, že když uživatel stránky bude rolovat na vašich stránkách nahoru dolů někam, tak tyhle ty informační panely budou plout takzvaně s ním ve směru, kam se pohybuje nahoru a dolů. A pokud se vrátíme tady k tomu zelenému modulu panelu, informačnímu panelu Nejčastější dotazy, tak máme tam text. Připravili jsme pro vás souhrn nejčastěji kladených otázek ohledně solárních systémů a tepelných čerpadel. Pak máme dole ještě ikonu dotazy. Zde bychom zcela určitě navrhovali ten text, který tam je, ten dlouhý odstavec, zkrátit minimálně na polovinu. Větu. Připravili jsme pro vás souhrn nejčastěji kladených otázek. To je úplně zbytečné někomu vykládat, že jsme něco připravili. V podstatě tam jde jenom, stačí nechat oznamovací větu nejčastěji kladené otázky na solární panely a tepelná čerpadla. Tečka, stačí. Nahoře, co máme ten název Nejčastější dotazy. Opět, tak tohle si vlastně konkuruje. Tam máme ičko Nejčastější dotazy, pod tím máme další ikonu bublina takzvaných nápověd a vedle slovo zase dotazy. Tak jedno nebo druhé tam zůstane, ale jedno nebo druhé prostě budeme muset odstranit, protože si to vlastně konkuruje, dubluje to
tu samou infografickou výzvu a informaci. Tímto vlastně komentář k tomuhle obrázku úpravy prvků na stránkách vlastně vás jako klienta chceme informovat, že budeme upravovat, optimalizovat další a další věci, které se vám možná na první pohled budou zdát, že jsou malé, jsou nevýznamné, jsou zbytečné, ale opak je pravdou. Tady nyní vlastně tvoříme navigaci ve webu, tvoříme co nejlogičtější, nejsnadnější, nejefektivnější navigaci návštěvníků na vašich stránkách, aby měli prostě jasně dané kroky, co kde najdou, kam mají jít, na co kliknout, a aby jsme je zároveň na druhou stranu nezahlcovali zbytečnými texty, grafickými ikonami, odkazy a podobné věci. Děkuji teda zatím za vaši pozornost a tohle byl vlastně nástin v komentáři SEO-optimalizačních prací, které na vašem webu děláme, připravujeme, navrhujeme, testujeme, analyzujeme.